Šeškovi přednesení prezentace Věznice Kuřim od jejího vzniku po současnost. Dámy a pánové, dobrý den. Já vám přeji hezké odpoledne a jsem rád, že vás mohu uvítat a jsem hrozně rád, že tolik mých kolegů, jak bývalých, tak současných, i partnerů ze zahraničí přijalo mé pozvání právě u příležitosti oslavy 40. výročí věznice Kuřim. Když jsem zpracovával tuhle prezentaci a chtěl nějakým způsobem nabídnout veškeré informace, tak jsem pochopitelně měl složitou úlohu, neb tady mám dost z vás, kteří mě mohou opravit, zkontrolovat, jestli říkám ty informace správně, protože je tady mnoho z vás, kteří sloužili už přede mnou. A tak jsem to bral celou prezentaci tím způsobem, abych jednak zbilancoval celých těch 40 let, jednak to, abych představil i těm, kteří věznici Kuřim dostatečně neznají, protože tu máme i partnery, soukromé privátní firmy, které nám zaměstnávají vězni a podobně a ve věznici určitě nebyli. A současně i teda vás, své bývalé kolegy, s kterými jsem absolvoval své první kroky ve věznici Kuřim, a když jsem projížděl ty jednotlivé fotky, tak ať se to nezdá, těch 26 let skutečně u některých pohledů na ty fotky ve mně vyvolávaly určitou nostalgii. Tak, tady jsem v podstatě hned na úvod vám střihnul takové ty základní asi, řekl bych, milníky, které v historii věznice Kuřim byly. Fotečku, kterou jsme našli z archivu v rámci teda skutečně velkého množství fotek a fotografií a dokumentace z roku 81. Celkem významným, řekl bych, transformačním převratem byl, jak všichni víme, rok 90, kdy už vlastně se dá říct, že pak na několik let to řešení architektonické a podobně věznice Kuřim zůstalo na několik let stejné. No a dnes, vidíte, v roce 2021 máme i fotečku, která teda využívá dneska moderní technologie, takže jedna fotka dneska z dronu, která by nějakým způsobem dokresluje vlastně celý areál naší věznice. Počátky věznice Kuřim de facto nejsou jenom z roku 1981, tam skutečně, jak mnozí víte, se jedná o, řekněme, komplet samostatnou věznici Kuřim, ale první de facto krůčky nebo první zmínky o věznici Kuřim jsou spojeny jednak s vazební věznicí a hlavně s naší firmou, která sídlí bezprostředně u věznice, a to je Prefa. Firma Prefa historicky v roce 1956 začala nějakým způsobem zaměstnávat odsouzené, a tady na těch archivních fotkách vidíte, že už přímo v samotné firmě, v samotné teda závodu Prefa, jednak sloužili příslušníci ostrahy, kteří na těchto strážních věžích vykonávali tu strážní službu, a existovala i vlastně kolem firmy jako takové už určité, řekněme to, ostrahové pásmo. Co se týká výkonu strážní služby, byly vlastně dvě takové varianty, které jsem musel rozklíčovat se svým bývalým kolegou Vlastou Trávíčkem, kterého mnozí znáte, který mě vyhověl a přijel mi udělat jakousi recenzi celé mé prezentace. A rozklíčovali jsme to, že vlastně dvě varianty byly. Tou první strážní věž, jaký vlastně známe, a druhou, řekněme, strážní stanoviště, které bylo na budově výrobní haly. Vidíte, že je zde rozkaz číslo 3, celkem archiválie z roku 79, kdy vzniká teda tehdejším ministrem spravedlnosti rozkaz na zřízení věznice, respektive samostatné věznice Kuřim. To znamená, budujeme věznici, nebo budujeme, tehdy byla budována věznice, konkrétně teda nápravný výchovný ústav, jak se to kdysi teda termínově nazývalo. Dochází tedy k výstavbě nového areálu věznice Kuřim, představa je taková, nebo nápravně výchovného ústavu, a představa je taková, kterou ještě i řada z vás určitě zná, pamatuje, s jakousi ambicí, která skutečně se stala realitou, a to, že vlastně věznice Kuřim byla schopna na tehdejší dobu obsáhnout až 1200 odsouzených vlastně v rámci stávajících ubytoven, které v podstatě přetrvaly do dneška. Dneska to číslo se skutečně pohybuje na polovičním čísle,
No a priorita tehdejší byla skutečně, že byla, to vězenství bylo založeno na tom, že se využívala vlastně, řekněme, jakási levná nebo levnější pracovní síla v podobě teda vězněných osob. Teď se dostáváme k části, už určitě fotodokumentace, krátce zrychlím. Možná by stálo za to si říct trochu kvíz, ale já věřím, že to mnozí, nebo hlavně kuřimáci, všichni poznáte. Toto je vlastně výstavba administrativní budovy. Dneska, jak vidíte, srovnání několik slajdů bude se současným stavem. Administrativní budova, dá se říct, té střežené části, to jeho vodítkem je ta ještě stará zeď, která do roku 2019 byla prostě stále využívána. Dneska vidíte, že se můžeme teda, řekněme, chlubit novými technologiemi, novou ohradní zdí a podobně, ale to ještě v mé prezentaci uvidíte. Druhá fotečka, taky asi se dokážete zorientovat. Administrativní budova z jiného pohledu a je tam vidět určitě naše ubytovna pro zaměstnance a vznikající klub. Takže současný stav, který nejde úplně identicky vyfotit, protože už jsou tam dneska porosty a podobně, takže maximální fotku, kterou jsem zvolil, je takováto. No a to je zase naše ubytovna, to na slajdu vidíte, a vlastně vznikající celá část dneska klubu pro zaměstnance a současný stav vypadá tímto způsobem. Právě Vlasta, můj bývalý kolega, mi říkal, že víceméně byli zhruba tak 300 odsouzených, kteří byli už ubytováni a vykonávali pracovní činnost na prefě v té firmě, tak současně teda stavěli, byli využíváni na stavu věznice a už tady tenhle stav ubytovný, nevím, jestli teda přesně v tomto stavu, ale byla využívána i právě pro příslušníci, kteří vlastně organizovali práci vězňů, měli tam určitý azyl a využívali ty podmínky ubytovny. No a tohle zase, mám to, řekl bych, recenzováno, měla by být naše ubytovna, jedna z ubytoven, ubytovna B2A, kde vlastně máme dneska aktuálně také ubytované vězně a dá se říct, že konstrukčně nebo je pořád stejná, akorát přibylo teda určitých ostrahových opatření, ploty a podobně. Tak, no a toto jsem také trošku bádal, nakonec jsem se i já zorientoval a měl bych to takzvaně trefit, to znamená, takto vznikalo naše zdravotní oddělení a tohle by měla být, nebo je, současná budova. Troufám si říct, že ten progres je tam znám, chápu, že i ty fotky jsou rozdílné na druhou stranu. Jediné, co není úplně ideální, tak nám na téměř všech budovách chybí nový kavát, ale jinak si myslím, že je vidět poměrně dost velký kus práce. Takže stavěli jsme a přichází rok 1981, kdy teda vidíte, že bylo vydáno kolaudační rozhodnutí, stavební úřad oficiálně schvaluje útvar nápravné výchovy v Kuřimi a měli by v této době přichází vlastně první odsouzení do věznice Kuřim. Nebo tehdy, už používám ten novodobý termín, ale tehdy to byl teda ten nápravně výchovný ústav. Tak, další pasáží, kterou vám chci ukázat, je tedy srovnání těch milníků, které byly rok 1982, to znamená do těchto ubytoven, že jo, přišli tedy odsouzení. Rok 2009 je změna, že se podařilo tedy významným způsobem vyřešit aspoň částečně opláštění těch dvou hlavních budov. A jak zjistíte, kromě teda zase navýšení plotu a řekněme těch zabezpečovacích technologií, tak ještě stále pořád nám chybí na těch klíčových ubytovnách ten oficiální kabát. Předpokládal jsem, že třeba budu tímhle trošku moc apelovat na případné hosty z generálního ředitelství, kteří teda se omluvili, takže jdu dál zkrátka. Tak, a zase teda srovnání. Rok 1981, určitě všichni poznáváte, nebo hlavně kuřimští, ještě tehdy kotelna na pevná paliva, skládané uhlí, vysoký komín, a dá se říct, že tak to vypadá dneska náš vstup a vjezd do věznice Kuřim. Doba roku 93, ke které se lehce dostanu. Pardon, ještě toto je teda pohled, dá se říct, z naší hlavní administrativní budovy ke vchodu.
a srovnání na vlastně současnou situaci zabezpečení toho hlavního vchodu do věznice a vjezdu. Jak jsem vzpomínal kotelnu, první takovou větší akci, kterou já jsem tak trošku vnímal v roce 1993, teda přerod, řekněme, té právě kotelny na pevná paliva, ještě vidíte jakousi násypku, která právě sloužila k tomu uhlí, kdy se přetváří na kotelnu plynovou a zároveň součástí celého objektu B14 vzniká vlastně prostor a objekt, jakési i patra nebo dvoupatrové budovy, která je dneska využívána na zaměstnávání odsouzených, vzniklo nám tam střežené pracoviště a skutečně, jak vidíte, 1461 čtverečních metrů nějakých výrobních ploch. Automaticky troufám si říct, že začalo fungovat i v této době středisko hospodářské PSHČ, hospodářské činnosti, omlouvám se, které nějakým způsobem se významnou částí právě podílelo na výstavbě tohohle objektu. Dnes ten areál vypadá tímhle způsobem, využívají se tedy obě patra. Je to trošku fotečka, která vypadá tak jakoby neútulně, ale zase dokládá to, že máme poměrně hodně práce. Tohle všechno je vlastně budoucí práce pro naše vězně, takže za tohle jsme určitě rádi, protože aktuálně vězenská služba, respektive ty prostředky finanční, které jsou, tak se ve věznicích čerpají skutečně hlavně z toho, že tedy střediska hospodářské činnosti mají určitý zisk a ty prostředky jdou jednak na rozvoj těch hospodářských středisek a jednak teda i do infrastruktury věznice. Podařila se nám právě z činnosti ISHČ vytvořit takováto skladovací plocha, to znamená celé nádvoří se dneska využívá pro práci. Trošku zápasíme i s tou bezpečností, ano, trošku s dopravně provozním řádem díky těmto variantám, ale skutečně dneska už si troufám, že se nám zase trošku podařilo posunout plochu, kterou využíváme a je mimo teda areál věznice, využíváme pro parkování osobních vozů zaměstnanců, takže pevně věřím, že současné parkoviště, které je právě za tímto objektem, tak do budoucna bude prázdné a budeme nějakým způsobem se pokusíme právě tento materiál, který nám tam trošku i zavazí, tak přesunout právě do téhle části. Operační středisko, jste tu mnozí, kteří se tam ještě sloužili, že ten panel s těmi planžetami a diodkami, to jsem na to tehdy také koukal, když jsem nastoupil k vězenské službě, bylo taky pro mě i trochu zábavné. Dneska operační středisko se nám podařilo lehce posunout, i když, jak jsem včera komunikoval s kolegou na operačním středisku, tento pult je stále ještě původní, je tam, řekněme, centrální rádio a stále prostě funguje a pořád je používáme. Ale jinak se dá říct, že operační středisko je částečně předěláno, překonstruováno, hlavně díky tomu, že se nám teda podařila ta investice a hlavně realizace této fáze, kdy se nám podařilo v roce 2019 předělat právě nebo přebudovat komplet ohradní zeď, včetně teda těch zabezpečovacích technologií. A dneska si troufám říct, že možná to zní divně, ale máme jednu z nejlepších zdí, která ve vězenské službě je. Ne, troufám si, že to srovnání, které vidíte a skutečně dalších téměř těch 37 let, skutečně zeď byla původní, mnohdy se rozpadala, bylo to celkem dost složité. Jak jsme se dneska s kolegy ráno bavili, teď myslím kolegy z Banské, tak skutečně ta výstavba byla poměrně náročná.